Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tu mám pro vás dneska znovu něco od Elzy, nebo od Ledového království. A je to tenhle Shaker Maker od Cool Create. A s touhle sadou se dají dělat odlitky ze sádry, buď to Elzy, anebo její sestry Anny. A ty se potom pomalují barvami a máme takový umělecký kousek. Sada je vhodná pro děti od 5 let, je tu ale doporučení na pomoc rodičů. A Shaker Maker se tahle sada jmenuje proto, že se celá ta hmota vloží do téhle koule a pořádně se tím zatřepe a pak se to celé vlije do té formy. A já to teď tedy celé rozbalím a pořádně se na to podíváme. Tady je malý nákresek, jak se míchají barvy, aby jsme měli co nejvíce všech možných různých kombinací. Protože ne všechny ty barvy v té sadě jsou a musí si je člověk namíchat sám. A jako první tady máme tu formičku. Tahle je tedy pro královnu Elzu. Tady první část toho Shaker Makeru. A tady je tedy ta druhá část té mixovací koule. A druhá formička, tentokrát tedy Anny. A tenhle Shaker Maker se takhle složí dohromady. Mimo toho tady máme ty barvičky, o kterých jsem už mluvila. Bílá, černá, zelená, modrá, žlutá a červená. A tohle vypadá, že je to ta sádra. To je tedy prášek, ten se pravděpodobně bude míchat s vodou. A to celé tedy do téhle koule. Ta je taky ve stylu Ledového království. Tady jsou rampouchy nebo sníh na stranách. A ještě je to typicky tyrkysové barvě, které jsou i Elziny šaty. Tohle myslím, že budou stojánky, když už jsou naše obrázky hotové. Jeden pro Elzu a druhý pro Anu. A samozřejmě je tu ještě návod, aby jsme nic nepopletli. A co jsem si prvně nevšimla, ještě byl v balení tenhle štěteček. Tím se tedy potom dají pomalovat ty vyformované obrázky. Já jsem tedy dost zvědavá, jak to celé bude vypadat. Na to se podíváme v jednom z příštích videí. Vy mi ale už teď můžete psát do komentářů, co si o téhle sadě myslíte. Možná, že někdo z vás má i nějakou zkušenost s takovýmhle sádrovými odlitky. Pro více videí můžete navštívit můj kanál a tam odebírat další zdarma. Já se budu těšit za palec nahoru a samozřejmě na příště u Hraj si se mnou hračky pro děti.